Amélie Earhartová, Zmizení královny nebes. Dosud ne tak úplně objasněné okolnosti provázející zmizení letkyně Amélie Earhartové a jejího kopilota Freda Noonena se časem staly jednou z největších záhad historie letectví. Mohla za jejím zmizením stát obyčejná navigační chyba, porucha, nebo se letci stali obětí japonských ozbrojených sil kontrolujících oblast, do jejichž poloh se mohli po navigační chyby dostat? A konečně, byla Earhartová japonskou agentkou, nebo jde o lákavě podaný omyl? Kapitola 1. Lockheed Electra. Ve 30. letech 20. století byl rozvoj osobní letecké dopravy a obecně letectví vůbec na strmém vzestupu. Nebylo roku, ve kterém by nebyl překonán nějaký rekord, uvedena nová konstrukce nebo oznámen přelomový závod a velká většina zemí hodlala se blízknout výkvětem svých leteckých společností. Vznikaly nové aerolinie, otvíraly se dosud neviděné trasy a světové vzdálenosti se poprvé obrovsky začínaly zkracovat. Americká společnost Lockheed tedy přichází se stavbou dvoumotorového dopravního letounu pro 10 pasažérů, určeného pro střední trati. Právě včas konkurenční věhlasné společnosti Boeing a Douglas také uvádějí své dopraváky. Mělo to totiž zvláštní příčinu. V říjnu 1934 americké letecké autority zakazují z bezpečnostních důvodů používat dopravních letounů s jedním motorem a Lockheed byl v tomto zápase na špici zápolení. Návrhy Electry byly totiž položené ještě velmi těsně před tímto zákazem. Lockheed Electra, se kterým později letěla světoznámá letkyně Amélie Earhartová, patřil k subverzi model 10E, poslední z produktové řady tohoto letounu. Na vývoji základního návrhu se podílela dvojice inženýrů Hola Hibarda a Lloyda Stearmana. Vyvinuli celokovový dvoumotorový dolnoplošník se zatažitelným podvozkem, dvoučlenou osádkou a maximální kapacitou 10 pasažérů usazených v zadní části letounu. Na svou dobu představovala Elektra pojmenovaná dle postavy z řeckého bájesloví a současně hvězdy v souhvězdí Plejád vyšší střední standard. Společnost Lockheed postavila mezi únorem 1934 až červnem 1941 na 149 letounů Elektry. Subvarianty 10E vzniklo v pětiletém výrobním cyklu buď 15 nebo 20 kusů. Literatura udává rozdílné počty a zřejmě mezi ně patří i testovací kusy. Že se jednalo o velmi podařený model, vypovídá také fakt, který roku 1937 vynesl konstrukční společnosti s centrem výroby v kalifornském Burbanku prestižní Harmonovu cenu, když pilotní tandem H.T. Merrilla a J.S. Lambieho dokončuje okružní cestu podél Atlantiku. Stroj, poháněný dvojicí motorů dodávaných koncernem Pratt & Whitney, dosáhl cestovní rychlosti 326 km za hodinu a měl maximální dosah 1490 km. Maximální výškový dostup pak činil 7 km. Po vypuknutí druhé světové války a zapojení se Spojených států amerických do konfliktu v roce 1941 používalo armádní letectvo tyto stroje pro dopravu důležitých osob, nicméně pro svoji popularitu se Elektra po válce udržela i přes zjevnou konceptuální zastaralost v některých aerolinkách až do let 70. Amélia nicméně letěla se strojem poněkud vzdáleným základní konfiguraci. Měl zmenšený počet oken, v dopravním prostoru byly uloženy pomocné nádrže paliva a také dodatečné radionavigační zařízení. Letoun byl také vybaven speciálním autopilotním systémem z produkce společnosti Sperry. Takto upravený stroj nesl dodatečné podoznačení 10E Special. Známá letkyně jej zakoupila v ceně 80 000 amerických dolarů od výzkumné nadace Purdue. Původním záměrem bylo letoun použít jen jako výzkumnou létající laboratoř, nicméně Earhartová prolobovala snahu letět z 10E Special právě kolem světa. A abychom zachovali zajímavou českou stopu, v Československé republice se Elektra ukázala také. Společnost Baťa její prostřednictvím Jana Antonína Bati zakoupila u příležitosti obchodní cesty kolem světa. Nejednalo se o typ 10E, nýbrž o první výrobní variantu. Poprvé v marketingu společnosti vzlétá až v roce 1937, avšak neměla zrovna šťastný život. Elektra třikrát havarovala a prošla četnými opravami. Dnes je deponována v Leteckém muzeu Točná a je stále letuschopným strojem. Pravděpodobně by měl být jediným letuschopným zástupcem první verze Elektry na světě. Kapitola 2.
Dáma za kniplem. Amelia, narozená 24. července 1897 ve státě Kansas, byla vším jen zdaleka ne běžnou ženou své doby. Od mládí velmi sportovala, hrála basketbal, naučila se také ve specializovaném kurzu opravovat automobily a také je řídit. Tehdy to zdaleka nebylo obvyklé a ženám byla ve společnosti vymezena spíše druhořadá společenská úloha. Po první světové válce, do jejíhož běsnění se zapojila jako sestra Červeného kříže v torontské nemocnici, se právě dostává k létání. Opět zcela netypicky pro svoji dobu. K zájmu o všechno, co se umí dostat do vzduchu, ji přivedli pravděpodobně piloti Královského leteckého sboru cvičící na místním torontském letišti. Pilotní zkoušky skládá v prosinci 1921. Její výcvik řídila ženská instruktorka Netta Snook a stíhač hrdina Velké války Frank Hawks. Ačkoliv mezi nimi nevznikl nikdy partnerský vztah v pravém slova smyslu, nějaká velmi silná citová vazba mezi nimi pokračovala i po Amélii sňatku. Nedlouho po složení zkoušek si z vydřených úspor skromného platu telefonistky v Los Angeles kupuje první letadlo a nazve jej dle jasně žlutého laku Kanárek. V roce 1932 se stala první ženou přeletnuší Atlantik v kokpitu jednomotorového Lockheedu Vega. Druhou osobou po později zdaleka kontroverzním Lindbergovi, jehož letoun Spirit of St. Louis byl prvním strojem, který velkou louži dokázal přiletět na jeden zátah. Přestože přistání ve Francii pro těžké povětrnostní podmínky i technické obtíže Earhartové nevyjde, přistává po úmorných 15 hodinách ve vzduchu na území severního Irska. Plán cesty kolem světa musí na svoji realizaci počkat ještě další 4 roky, nicméně cestu neplánuje sama. Asistuje jí velmi dobrý a zkušený navigátor Fred Noonan, který ve svém oboru patří mezi skutečné odborníky. To zmiňujeme právě proto, že navigační chyba je pak později jednou z diskutovaných hlavních příčin zmizení jak Electry 10E Special, tak obou letců na palubě. Pokus z března 1937 nevychází a letoun po najetí na nerovnost letišní dráhy havaruje na Havaji, ale Earhartová však pokračuje v plánování letu kolem světa dále. Co tedy bylo hlavním cílem? Chtěla snad slavná letkyně pokořit jenom další metu, posílit sebevědomí, nebo byl zatím snad obyčejný letecký pokus? Asi od každého něco, ale především hodlala Amelia Earhartová prokázat, že svět se opravdu dá obletět třeba za účelem položení letecké linky obsluhující doopravdy celý obvod zeměkoule. Ale také vyzkoušet, jak bude pilot reagovat vystavením dlouhodobé deprivaci z časově náročného letu a pobytu v úzkém prostoru letounu. Takže vlastně se jednalo o letecký pokus zcela odpovídající realitě prudkého rozvoje letecké komerční dopravy. Earhartová nikdy nesedala typy letadel výrazněji užívaných armádním letectvem, ani tento pokus neměl mít žádné vojenské pozadí. Nejsou k dispozici ani informace, že by před odletem na zásadní úsek z Miami byla ve styku s armádními zpravodajci, nebo obecně neexistují indicie, že by naopak byla v hledáčku americké kontrarozvědky. Těžko tak mohla být japonskou špionkou, ačkoliv napětí mezi Spojenými státy i japonským císařstvím nebylo ve druhé polovině 30. let zrovna ideální a vlivem událostí japonské expanze v jeho východní Asii se postupně zhoršovalo. V době jejího zmizení však byly bilaterální vztahy sice napnuté, ale relativně nízce. 1. června 1937 se Lockheed Electra 10E Special odlepuje od letišní dráhy ve floridském Miami a nabírá Noonanem nastavený kurz na zásadní etapu letu kolem zeměkoule. Stroj přelétá a průběžně přistává k doplnění paliva v Jižní Americe, horké Africe, orientální Indii nebo v dusných pralesních krajinách jihovýchodní Asie. Technický stav Elektry byl během kontrol při jednotlivých mezipřistáních pravidelně kontrolován a vyhodnocován jako ucházející. To je dobré zmínit pro pozdější vývoj, protože po odletu z letiště Lé na Papui Nové Guiney je už nikdo nikdy neviděl a příčinou záhadného zmizení nemusela nutně být technická závada letounu. Přelet velké části Tichého oceánu a přistání na Howlandově ostrově se tedy už nekonalo. Dvojice totiž zmizela někde mezi Lé a Howlandem nad nekonečnými dálkami Pacifiku. Kapitola 3. Ostatky na atolu Nikumaroro.
Earhartová a Noonan odlétají z letiště v Lé 1. července na 20-hodinovou trasu mezi Papuí Novou Guineou a nejlépe havajským souostrovím s tím, že po nekonečném letu nad obrovskými dálavami Pacifiku doplní palivo na maličkém Howlandově ostrově, ležícího nějakých 3000 km od Honolulu na Havaji. Při rychlém pohledu na mapu zbádáme, že leží velmi přibližně na půli cesty. Ani dnes není stabilně osídlen. Avšak od roku 1935 probíhaly některé osidlovací pokusy cestou experimentů vysazených osadníků, zásobených dostatečně velkým množstvím konzervovaného jídla a vody, umožňujícím dlouhodobé přežití. V plánech Noonena a Earhartové měl tedy ostrov naprosto zásadní a určující polohu. Sloužil by totiž jako bod doplnění paliva a odrazový můstek k cestě na Havaj. Přistát se na něm dalo a rádiové spojení mezi Elektrou i ostrovem zajišťoval kutr pobřežní stráže Spojených států USCGC Itasca, který celou dobu od startu z Lé až do divného zmizení Elektry s Noonanem a Earhartovou na palubě monitoroval a díky záznamům jeho radisty se podařilo dokonale zmapovat radioprovoz mezi letounem a lodí amerických pohraničníků. Let Elektry 10E Special od okamžiku opuštění runway na Papui Nové Guineji byl opravdu všelijaký, ale zdaleka ne ideální. Přestože letová předpověď nejdřív slibovala klidné počasí a jen drobnou oblačnost, povětrnostní situace velice rychle se začínala měnit. Zřejmě se z nenadání otočil vítr přinášející na trasu letu mraky, déšť a prudké turbulence. Letoun musel nějakou dobu letět čelně proti silným větrům, což si nárokovalo mnohem větší spotřebu paliva. Cesta byla totiž spočítána tak, aby na Howlandu přistáli s naprostým minimem pohonných hmot a pokud by 10E Special jen trochu udělal odklon od trasy, šance na krach letu se dosti nepříjemně zvyšovaly. Což se asi také v konečném důsledku stalo. A přestože byl Noonan navigačním expertem, snadno mohl v husté oblačnosti i dešti pacifické bouře udělat větší nebo menší odklon. Zřejmě také nemusel správně fungovat radiomaják, udržující letoun na své naplánované trase. Loď Itasca přijala několik relací mezi svým radistou a Elektrou zmítanou v prudké bouři, stejně jako slyšela několik radiodepeší, určených ale někomu úplně jinému. Na této skutečnosti mnoho badatelů stavilo teorii úmyslné změny kurzu Elektry do souostrovního státečku Kiribas. Znáte jej spíše pod špatnou výslovností Kiribati, patřícího do soustavy pásu Gilbertových ostrovů, s tím, že zde měla přistát na letišti drženém Japonci. Tato jistě poutavá teorie se střílí rovnou do obou nohou po zjištění, že Kiribas, neboli chcete-li Kiribati, byly anektovány japonským císařstvím až o plné 4 roky později. V čase letu Earhartové Japonci okupují teprve čínské oblasti, brousí si zuby na část francouzské Indočíny a připravují se na válku se Sověty. Radioprovoz neurčený Itasce tak klidně mohl patřit zpátky kontrolní věži v Lé ve snaze určit polohu. Poslední plynně zachycená a nerušená zpráva, kterou Itasca dostala v čase 7.42 2. července, nesla sdělení o poloze přímo nad Howlandovým ostrovem bez možnosti vizuálního kontaktu. Palivo je vyčerpáno a aktuální výška leží v 1000 stop. Tato zpráva byla též zanesena do deníku radisty v tom znění, které uvádíme také my. Pokus opětovné navázání komunikace s Itasky v 8.43 byl již neúplným, rušeným a hlavně obrovsky nezřetelným. Je považován za vůbec poslední, který Elektra s Earhartovou a Noonanem na palubě s Itaskou provedla. Poté již nebylo slyšet vůbec nic. Americký prezident F.D. Roosevelt poté pověřuje námořní úřady zahájením neuvěřitelně rozsáhlé pátrací operace s cílem najít buď přeživší trosečníky z Elektry, jakkoliv to vlastně bylo už asi zbytečné, nebo alespoň jejich tělesné ostatky. Pátrací skupiny složené jak z námořnictva, tak z US Coast Guard propátraly stovky tisíc kilometrů čtverečních bez toho, aby cokoliv našli. 19. července byl Fred Noonan a Amelie Earhartová prohlášení za ztracené v moři a o několik měsíců později za zahynulé. Jak do tohoto příběhu tedy zapadá objevení kosterních ostatků na ostrově Nikumaroro, neboli Gardnerova ostrova, který je součástí souostrovního státu Kiribas, česky Kiribati. V roce 1940 totiž britská expedice na tomto neobydleném ostrově skutečně naráží na ostatky přibližně 13 až 20 kostí. Vznikla tedy domněnka, že Elektra se v silné bouři odchýlila od stávajícího kurzu na Howland,
Nutně jí došlo palivo a spadla do oceánu. Kosterní neúplný nález však nepatřil ženě. Ohledáním lékařem doktorem Hoodlessem stanovilo váhavé pohlaví ostatků jako mužské. Když tedy ne Erhartové, mohly tyto kosti patřit naopak Noonanovi? Ani to není zcela správné. Pojďme ale dále a k tajemným kostem na Nikumaroru se ještě vrátí. Delší dobu byla populární teorie žijící v jistém období zcela vlastním životem a hovořila o tom, že v nějakém čase letu se Elektra úmyslně odchýlila od kurzu a směřovala nikoliv na Howlandův ostrov, ale směrem k Marshallovým ostrovům. To už by pro oba letce mohl být problém. Marshallovo souostroví bylo totiž od roku 1914 japonskou zámořskou državou a pokud by zde oba Američané přistáli, okamžitě by mohli být Japonci internovány. Ba co víc, konspirátoři pracují s teorií, že Elektra 10E Special měla dokonce místní základny fotografovat. Jenže žádný výkonnější přístroj schopný kvalitní fotografie z výšky na palubě letadla nikdy nebyl. A pokud ano, byli by oba zajati, okamžitě by mohli být zastřeleni pro špionáž. Japonské dokumenty o takové skutečnosti mlčí a zřejmě tak tučnou kořist by japonská ostrovní posádka nutně okamžitě musela hlásit vyššímu velení. Tím spíš, když by v napínajících se vztazích mezi oběmi zeměmi stali se letci cenným vyjednávacím prvkem. Úspěšné splnění úkolu na Marshallových ostrovech měla dokládat ještě prý podivná fotografie a krátký filmový pásek obou žijících letců v rozesmáté náladě, zachycený dlouho po zmizení. Jenže zdaleka nejde stoprocentně potvrdit, že skutečně byla páska pořízena až po létě 1937. Konspirátoři ji přirovnávají k důkazu o splnění úkolu, fingování havárie, změně vizáže než té, kterou měla Amelia v době letu a novém životě pod úplně jinou identitou kdekoliv jinde. S největší pravděpodobností jde klidně o kteroukoliv jinou fotografii, již nelze úplně spolehlivě datovat, přičemž naprosto jistě byla pořízena mnohem dříve než v době osudného úseku cesty z Lé na ostrov Howland. Kapitola 4. Zpět na Nikumaroro. Senzační události provázející okolnosti ztroskotání královny nebes Erhartové neukončily výstřely druhé světové války, ale postupně utichaly ještě před jejím vypuknutím, jak se japonské panství rozšiřovalo právě jižní cestou. Zásadní vliv na nutné, životně důležité japonské expanzi proti koloniálním velmocem měla prohraná bitva s rudou armádou na mongolském bojišti na řece Chalchin, po které Japonci zkrátka neměli jinou možnost než zaútočit jinde. Pátrání po osudu slavné letkyně ožilo opět v roce 2014 díky společnosti na záchranu historických letounů Tighar. Její badatelé přesně a minutu po minutě zanalyzovali let z okamžiku odletu z letišní dráhy v Lé do okamžiku vlétnutí do pacifické bouře. Podrobného rozkladu celé situace i možností Elektry jim vycházelo jako jediné eventuální místo k přistání nebo alespoň pokusu záchranného dosednutí opět bezprostřední území kolem Nikumarora. Tehdy tedy Gardnerova ostrova. Že by přeci jen ta kostra mohla být ženská? Vždyť ale Britové prohlásili, že patřila muži. Je docela dobře možné, že lékař D.D. Hoodles, zkoumající v roce 1940 části kostí, neměl zájem se s nimi dlouho zabývat, označil je po zběžné expertíze za mužské a dál nic. Čili přišlo na řadu složení expedice a výprava na pustý, neobydlený atol s cílem jej velice důkladně prozkoumat a zmapovat některá vytipovaná místa. Navíc v roce 1991 ještě jedna předešlá, méně úspěšná expedice odhaluje drobné části plechu, který mohl dost určitě náležet do výstroje trupu Elektry, ale stejně tak mohly pocházet později z období druhé světové války. Jistotu tito badatelé přeci jen tak úplně neměli. Nikumaroro, neboli Gardnerův ostrov, není nijak zvlášť velkým atolem, takže jeho velmi detailní průzkum nezabral dlouho, pouze pár dnů. Přinesl o to více znepokojivých skutečností. I po takové době bylo nalezeno sotva znatelné tábořiště a několik velice, velice slabě zřetelných zbytků ohnišť. Evidentně zde kdosi nějakou dobu a pravděpodobně nedobrovolně přebýval. Jenže expedice též nenašla žádné zdroje pitné vody, pokud tedy nedobrovolný obyvatel ostrova neměl svoji, nevyhnutelně jej čekala pomalá smrt žízní a zřejmě i hladem, protože na Nikumaroru nic nežije, co by se dalo ulovit a sníst. Potrava se tu dá sehnat jedině rybařením nebo chytáním a pojídáním drobných korýšů. V době pátrání na ostrově navíc díky nejmodernějším forenzním metodám bylo dle referenčních vzorků zjištěno, že kosti nalezené v roce 1940 jsou skutečně ženské a na 99% patří Amélii Erhartové.
této velké jistoty došli forenzní vědci srovnáváním celé řady materiálů a právě o něch referenčních vzorků. Co se stalo s Noonanem, to se dodnes uspokojivě neví. Pokud ale moře vyplavilo část potahu křídla, pravděpodobně se Elektra rozbila ve vlnách a tělo nebohého navigátora a kopilota zmizelo v nekonečné hlubině se zbytky vraku. Královna vzduchu Amelia Earhartová tedy s největší pravděpodobností havárii přežila a zemřela vysílením na opuštěném, od nejbližší civilizace úděsně vzdáleném pacifickém atolu Nikumaroro, který se tehdy jmenoval Gardnerův ostrov. A nějakou další záhadu nezáhadu si tedy necháme zase pro příště.